Pokud byste měli jednou větou říci krok, který by způsobil to, že politici budou méně protivní lidem v této zemi, jaký krok by to byl? Já už jsem o tom mluvil, je to těch 9 bodů rekonstrukce státu. Já myslím, že rekonstrukce státu je užitečná iniciativa, sociální demokracie všechny její cíle podpořila. KDU-ČSL se samozřejmě k rekonstrukci státu také přihlásila úplně bez problému, protože naše požadavky jsou daleko tvrdší. Když jste nám před volbama přispívali na protikorupční noviny, dovedli jste si představit, že to dopadne takhle? My ne. Ale teď už máme jasný důkaz, že v téhle zemi můžeme ovlivnit i ty úplně nejdůležitější věci. První zákon rekonstrukce státu poslanci před pár dny schválili, další 3 projednávají a na zbytku se pracuje, to by bez vás nebylo. To je dobrý pocit, ne? Jenomže teď přituhuje, kolem poslanců se začaly rojit nejrůznější lobbysti, snaží se je vystrašit, snaží se vyjednat výjimky a podat nejrůznější pozměňovací návrhy, které by ty zákony oslabily. Takže my jsme teď spustili na www.rekonstrukcestatu.cz takovej semafor, kde je jednoduše vidět, jestli poslanec drží slovo nebo ne. Každý volič se tam může zaregistrovat a dát svýmu poslancovi najevo, že jeho sliby hlídá. Akorát, že teď, aby jsme to celý rok mohli doplňovat a mohli jsme s těma desítkama expertů přečíst všechny ty pozměňovací návrhy ke každému zákonu, napsat analýzy a argumentáře, poslat to poslancům před hlasováním a nakonec ještě vyhodnotit, jak hlasovali. Potřebujeme peníze. Potřebujeme od vás 300 tisíc na to, aby jsme to celý rok mohli dělat. Tak běžte na náš web, přispějte a řekněte o tom svým známým. Takovouhle příležitost nebudeme mít tak dalších 10 let. Tak díky, že jste byli u toho.